Are you fucking kidding? Hey, are you fucking kidding me, vole. Ej, to už ne, to už já už nemůžu jako mlčet, vole, tady, já už nemůžu mlčet tady. To už fakt nejde. Cože? Tomu se říká flickshot. A by the way... Hustý právě jsem... Vylekal jsem se trochu, no kurva. Jsi na mě buffnul, ne? Tam, můžu ještě kouvidět, já ho zabiju. Tak buffnul na mě, nebuffnul, ještě řekni, že tam je nebuffnul, vole. Nebuffnul, já jsem šel domů. Buffnul. Kámo, jak jsem na tebe asi mohl buffnout, když jsem předtím dělal takovou artillery baráž na zadržela, vole. Okay. 11% plus 19% to je 30, to je 60, ale... to je 90. Já jsem detektive. Něco se stalo blbý, je? What? Jak si chodím? Jak to funguje? Toha je, kurva no. Než chodím do mražáku. Já ti za ty hlavy prostě nevěřím. Já to nejsem. Tak teď jdeme do mražáku. Nejdu nikam. Nás tam zavře a pak nás zabije. Já jsem Kdo je detektiv? Já jsem detektiv. No tak neposlouchám Lupaka, jdu. Doufám, že mě zase někdo Draku, nezabije. řekni jim, ať jdou k mražáku. Já říkám, jako Ej, jsme u mražáku. No tak kdo chce jít do mražáku první? Nechce nikdo. Haxan jdi dovnitř. Je to Haxan, zavřeho. Tak Haxan zůstane v mražáku. No za mapákem, ahoj. I pryč. Dobré, Haxan je v mražáku, ten je zmražený, necháme ho tam. Hej, tady jsou zbraně. Tak, no tak ta za chvíli tam nebudou. Hej, mám dualky. Hej, a nemůžu tady. Zadržele, opověš se mě zabít. No, já si dělám na tebe jako, Lupe. Ty tady tak jako zabíráš lidi do mražáku úplně Já bez... jsem zavřel. Hej, mě zabij! Do mražáku. Daj si kozy! Přesně proto jsem říkal, že do mražáku, ale ne, Ej, Zadržele, nestřílej. vole, já ti zabiju, Loupe. Ready. to já Chceš jsem si tebe za to. zkoušet mražák. Tak to potom jo, tak. Do mražáku teda nikdy ne. Já se Hej, je nesmím tu podívat. Mapeně, mapeně, pičo. Zabili jste toho Hexa. Možná ne, to jsem jen za. On byl traitor. No, teď jsem to říkal. Ještě ti dám mikrovlnku, já mám koupený radar, máš svůj. Mně můžete věřit. Takže ho To byl zabijte. určitě, to je ten poslední člověk, Máme ho zabít, pane Ty detektive. vole, já jsem říkal, že je to traktor, byl to traktor. Proč bych vole to dělal, proč bych to říkal, kdybych byl Podle mých dedukčních Já bych schopností to může být věřil, dlouho, než protože No a donutili ty si hlavně takový Ne, dobrý ne, hack. Loupo tam donutil Hexana. What? Proto Loupo? Co jako si zmyslel jako s tou bombou a to? Ne, Dobře, detektiv. nemůže by všichni nahrát. Umřel by umíral by to postupně, to by tam teď vlezlo. Spadl do vody. Koble? Komna. Já jsem v pohodě, chlapi. Ještě někdo Ne, chce to dostat samo. přes držkový hovna? Jak? Koml minus. No nic je taky dobré. To ty si. Jo, do Dělou. nic, fajn, no. Tady byl Loupo a Ty Chobla. krávo. Loupo je traitor, Loupo je traitor. Loupo, ne, koukej na mě tak. Ne, Takže koukej na mě. Já to nejsem. Kdo to šupe? Ježišmarja. Cože? What the fuck? Co to bylo? Já jsem jenom slyšel homel. Vy to? Draku, opověš se. Nevěř na mě. Nech mě být. Zadržel. Ej, drak na mě střílí, drak, to je to drako, Ne, ale neupůj. Kde? Kde? Protože ty Je všichni úplný. zvládli, že ty si to ty. Za to Mapo, tě za tebou ten drak. Čem vytoší po mě střílí? Zadrb ho, Dejte si na to to mezi zadrb ho. sebou, já to pak čeknu. Mám ho. Mám podezření. Autisti skurvení. Počkej, já zadřel. Já tu jsem, no. Zabil Loupa. Ty jsi traitor zadřel? Já ho zabil úplně. Loupo je traitor? Je Jo, mrtvý. je dobré. Gratuluju ti, já si povýšený. Hej, ty to fotek. Zabil Loupa. Hej, kdo to byl? Byl to Loupo, že jo? Ne, byl to Chomle. Ale byli dva. Byl to Chomle. A kdo byl ten druhý? První. Loupe a Já Chomle, ne? Loupo. No tak říkám, že to byl Já jsem zabil oba. Ježiš, ale jak jsme na Hexana se spikli.
chtěl říct, že chci skytosky, ale to je moc jako... Tady jsem ostatní. Já někoho zavřu do mražáku. A kam to mám přešunout? A to nejsem. To je 700 Do mega. složky addons. Hej, já tady mám taky něco. Hej kluci, když jsem traitor, mám vás zabít. Kde jste? Na to vidím loupa. To bys neměl říkat. Tak pojď, teď cítneš. Že on to nemusí myslet vážně. Já vás zavřu do mražáku. Jdeme do mražáku. Jak se nejdi pryč. Jménem zákona stůj, pičo. A Chomle je ten. Pane Chomle, půjdeme do mražáku. Avšak já jsem detektiv. Pane Chomle, Já jsem u ukážu mražáku. Já jsem u Dobře, mražáku. ukáž mi mražák. Jdeme na mražák. Můžu loupa střelit do zadu. Hej, mně Ne. se šok nelíbí už teďka. Proč? Tak, jdeme do mražáku. Lope. Dobrý den. Dobrý pane. Nějak je hůr, to někoho zabil. Ne, já jsem spadnul tady z trouby. Pane pojď, detektive, já pojď, já doporučuju zavřít něho do mražáku. Lope, Což já klidně půjdu. jménem zákona. Ne, nepůjdu Pojď sem radši. a vem si toho meka místo té brokovnice. Dobře, Pozor na džihad, pozor na džihad. Já myslím, že pan Ňach by Zadřel, mohl když se zmrazí. do mražáku. Hexa nežije. A co se stane? Jdu do mražáku. To tě zabije, ne? Les dovnitř. To tě zabije, ne? A co děláš? To odmlouval, on odmlouval. OK. Kde je, pojď, neutíkej, Dané, pojď sem. jdeš. Já jdu pryč, ty jsi Dané, pojď se mnou, jdeš. Dané, Ta ne? zabijte draka, odporuje zákonu. Draku, pojď do mražáku. Do mražáku. Kdo mají do mražáku? Já jsem detektiv. Ale to jako mi rozkaz. loupo, ty buď ticho, do mražáku ti nevlezu, ty jsi nějaký Ticho, podezřelý. ticho, Tady stůj. se dá chodit pod zem? Dané, pojď do mražáku, nebo tě zabijem. Hej kámo, to je budiště. Loupe, je to Loupe pomoc. Dané, je to Loupe pomoc. Já jsem to ale říkal, že to je loupo. No, tak kurva, jdeš piču. Jo, já jsem říkal, že se necítím dobře, jak si vzal znovu tu brokovnicu, ten hajzl. Je dole. Čokej, IC drag. Ale vy jste nechcete jít do mražáku. Ej, ty No já žiješ jsem ještě? Jo, však a... Ty víš o tom, že si můžeš kupovat věci? Jo? Jo, máš tam teleportér a také podobné věci. Dobré, ale ten auták je dole, pojď mi pomoct. Ale však my ho nemusíme zabít, on musí zabít nás, když to někde kemprem, tak A on může vylézt i jinou dma než tou jednou cestou, kterou vešel? jo. Aha. Ty Ale musíš já- Draku hlavně poslouchat pana detektiva, takže neodmlouvej. Ne, někde, to je šok stupy. Ahoj Dané. On je pod tebou šoke někde, nebo za tebou vole v té druhé budově. Ne, že bych koupil radar, ale koupil jsem. Děkuju, já jsem skvělý detektiv. Akorát jsem mu to nemůžu, no a když... Ticho, zadřel jsem, zabil se zákona, on to posral. Nešel do mražaku, jak mu bylo rozkázáno. Kdyby tam šel, tak mu tam hodím molotov a zavřu ho tam, Hlavně takže on byste může jít do vlastně toho umřel, ale podzemí. je pod tebou šoké zabil. Chraňte ruku zákona. Já můžu dozad, počkej. Ty nechráníš vůbec ruku zákona. Hej, už to moc. Au. Dal ještě jeden! Do piči. Ej, Hexy, rozjeď si Hexe. Garry's Mod ve Steam Apps. Okay, Steam Apps. Ok, našel jsem to. Garry's Mod a tam je Gmod, nějaká složka Gmod. Tom ještě a tam je složka addons. Jedy jsem a v tom je addons. A ten tam mám hodit, tu složku. Tu složku, celou složku tam prostě nahraj. Do těch addons. Placek může být. Placek může být, jo. Z tebe bude placek. Nemám náboje. 2. Teď nemůžu. Draku, z tebe bude za chvíli placek, slezte se. Nebude. Ne. To jako hlavně hádři všichni, jo? Tady těch asi 50 lidí. Tak to bude prdel. Ty vole. Draku, slez Ej, pan Depo přijde, jo. Já přijdu, až se přijedu, až se usídlím na nové stanici a tam zakempuju. A tím. Hej. Tak zautám se Piče! Ojojoj, to bylo Lopo, vole, zarval všecko. Hej, prostě pro něj přijel s skautkou, vole, draku.